Sorry, mi tady pípáš do toho, víš, jako já nahrávám a ty mi tady pípáš tím telefonem. Já jsem nevěděl, že to pípá. No. Teď ti to říkám, tak teď tě já nahrávám, jo? Já jsem si to vymyslel, nahrávám první a nepípej mi do toho. Do toho pípat nebudu, počkám, až si to vypneš.